není snad nikdo, kdo by neznal Batmana. Batman je snad jedna z nejznámějších komiksových postav ever a v dnešním videu se podíváme na 10 filmů s Batmanem, co se skoro staly. Na 10. místě máme Batman film z roku 1985. Před Timem Burtonem si producent Michael Uslan najel scénaristu Toma Mankiewicze, který napsal třeba Muž se zlatou zbraní, aby napsal film o Batmanovi. Mankiewicz měl pro Batmana jasný příběh. Origin o Batmanovi, který by též zavrhoval nějaké akční scény ve stylu Jamesa Bonda. O režii se měl postarat Ivan Reitman, který například režíroval Krutitele duchů, a o hlavní roli se měl postarat Bill Murray. Další herci, které měl v plánu obsadit, byli David Niven jako Alfred, William Holden jako James Gordon a David Bowie jako Joker. Též film měl mít Robina, do kterého byli zvažováni herci Eddie Murphy nebo Michael J. Fox. A proč tedy film nevznikl? Herci David Niven a William Holden zemřeli, scénář byl 9x přepsán, vyměnil se i režisér a nakonec po dlouhých letech z toho nic nevzniklo. Na 9. místě je Batman navždy od Tima Burtona. Po tržebním neúspěchu Batman se vrací, který vydělal pouhých 266 milionů, což je málo na to, že první díl vydělal nějakých 411 milionů, se Warneri rozhodli označit Batman se vrací jako zklamání a Burton byl nucen odejít. Po jeho odchodu odešel i herec Michael Keaton a nahradili je režisér Joe Schumacher a do hlavní role byl obsazen Val Kilmer. Než byl Burton nucen odejít, tak měl plán představit ve třetím díle Riddlera, kterého by hrál Robin Williams. Též řekl, že neměl v plánu dávat do třetího dílu ještě Two-Face, kterého tam dal až režisér Joe Schumacher. Dále se měl objevit Robin, kterého by hrál herec Maron Wayans, a mělo jít o obyčejného street smart černošského kluka. A proč film teda nevznikl? Jak jsem říkal výše, při odchodu Burtona odešel i Keaton, role byla přeobsazena, Warneri též nechtěli film tak temný, jako byly právě ty od Burtona, a Wayansa nahradil Chris O'Donnell. Schumacherův druhý Batman film, Batman a Robin, byl extrémně kritizován a v kinech vydělal o dost méně než Batman navždy. Warneri ještě před uvedením do kin počítali už právě s 5. dílem, na kterém už Schumacher pracoval. V 5. díle se měl objevit Scarecrow, do kterého byl zvažován Nicolas Cage, a také Harley Quinn, která ve filmu měla být dcerou Jokera, a její motiv měla být pomsta Batmanovi za to, co Jokerovi udělal, a měla jí hrát Madonna. A proč teda film nevznikl? Díky bohu Warneri od projektu nakonec upustili, protože recenze na Batmana a Robina byly z 90% negativní a všichni se filmu spíše smáli. Pravděpodobně je dobře, že tahle Batman antologie končí právě Batman a Robinem, protože 5. díl by jen přidal další hřebík do rakve. Na 7. místě máme film The Dark Knight Returns. Warneri začali přemýšlet, co dělat s Batmanem, a jedním z nápadů bylo adaptovat komiksy Franka Millera The Dark Knight Returns, ve které právě 55-letý Bruce Wayne si obleče znovu oblek a jde bojovat se zločinem. Byl by to celkem odvážný krok od Warnerů, protože by to bylo úplně něco jiného, než nám nadělili doposud s filmy Batman navždy a Batman a Robin. Režisérovi Schumacherovi se to moc nelíbilo, protože nevěděl, jak by chtěli navazovat na jeho film z roku 1997. Do role byli zvažováni herci Clint Eastwood nebo Michael Keaton. Do role Jokera byl opět zvažován David Bowie. A proč film teda nevznikl? Bohužel navzdory tolika dobrým jménům se film nakonec nepodařilo dostat ke světlu. Může to z velké části špatné recenze a celkové přijetí filmu Batman a Robin. 6. místo si bere Batman Dark Knight. Warneri si konečně začali brát k srdci slova od Schumachera, že Batman franšíza se musí opět vrátit k temnotě a ne k odlehčené atmosféře, jak tomu bylo předtím. Film měl pracovat s tím, že zločinci se už nebojí Batmana.
Dále se měl objevit i Dick Grayson jakožto student na univerzitě, kde ho učí doktor Jonathan Crane, který začne dělat pokusy s toxiny na žácích a posléze se stane Scarecrowem. Výsledkem Craneových experimentů byl doktor Langstrom, který se změnil na Man-Bata. Man-Bat začal páchat zločiny v Gothamu a protože připomínal Batmana, tak občané Gothamu si je začali plést. Batman si potom musel očistit své jméno. A proč film nakonec nevznikl? Warner na tuto myšlenku samozřejmě nevinutelně zakysal a ta se vytratila do éteru. Tak a máme tady top 5. Pátý místo si bere Batman Rok 1. Podle všeho režisér Schumacher měl s Batmanem plno nápadů, a to i po svém propadáku v podobě Batman a Robin, za který se tedy omluvil. Jeho dalším počinem měl být právě Batman Rok 1 a podle všeho se mělo jednat o prequel k Batmanovi od Tima Burtona, kde Batman cestuje po světě, než se usadí v Gothamu a začne ho chránit. Proč film nakonec nevznikl? Ve výjimečném případě, kdy Warner skutečně vzal na palubu dobrý nápad, se s ním několik let dusili, ačkoliv jakmile se do jejich hlav dostala myšlenka restartu v podobě Batman začíná, tak hned tenhle nápad čel stranou. Čtvrté místo si bere Batman Beyond. Warner ovšem hledal i jiné možnosti, co adaptovat. Jednu, kterou brali extrémně vážně, byla adaptace animovaného seriálu Batman Beyond, který měli napsat duo scénáristů Paul Dini a Alan Burnett. Dokonce Warneri oznámili v létě 2000, že film je v procesu sestavování. Avšak i tak na film nikdy nedošlo. Proč film nakonec nevznikl? Asi rok na to se jim dostal do ruk scénář právě již ke zmiňovanému filmu Batman Rok 1 a tak šel Batman Beyond stranou, což je krásná ukázka toho, jak vrtkavá je společnost i filmový průmysl obecně. Tak a máme tady top 3. Na třetím místě se umístil Batman Rok 1 od Darrena Aronofskyho. Warneri nenechali, aby zaadaptování Roku 1 jen tak vyklouzlo. Najali si režiséra Darrena Aronofskyho a začne s projektem hýbat kupředu. Režisér pracoval dokonce i blízce s autorem komiksu Frankem Millerem. A příběh měl být o tom, že Bruce Wayne po smrti rodičů nemá přístup k bohatství a tak vyrůstá v zločinu a zpustošení. Bruce by se poté změnil v krvežíznivého street superhrdinu, který by vykonával nadměrně násilné rozsudky nad zločinci. A proč film teda nevznikl? Aronofsky oslovil Christiana Bale'a do role Batmana, ale bohužel z toho zase nic nebylo, protože v červnu roku 2002 Warner od nápadu upustilo a dali prostor jiným projektům. Na druhém místě se umístil Batman v Superman. Další bodnutí do Batmana přišlo v létě 2001, kdy scénárista filmu 7, Andrew Kevin Walker, přišel s nápadem na film Batman v Superman, který okamžitě upoutal pozornost Warnerů. Všechny předchozí projekty byly o spojování hrdinů, ale tento byl o postavení je proti sobě. Avšak brzy se začaly objevovat malé náznaky, že věci nemusí fungovat nejlépe. První scénárista filmu Batman a Robin napsal scénář, a režie se měl chopit Wolfgang Peterson. Příběh měl začít tím, že se Bruce ožení s jistou ženou jménem Elizabeth Miller, dále pak Clark Kent měl být nejlepším přítelem Bruce, na líbánkách měl Joker zabít Elizabeth a Bruce se celý zdrcený vracel domů, kde vymýšlel svou pomstu. Jeho cílem byla hlava Jokera. Clark, který je vysoce proti zabíjení, se snažil Bruceovi domluvit, avšak toho ještě více rozhorčilo a začal Clark obvinovat z toho, že nezabránil Jokerovi v zabití Elizabeth. Nakonec tedy měli bojovat proti sobě, ale pak se spolčili, aby dopadli Joker a Alexe. Protože přece jak jinak by mohl skončit film Batman v Superman, že? Role byly nabídnuté Christianu Baleovi a Joshovi Hartnettovi. Proč teda film nakonec nevznikl? Peterson opustil projekt právě v době, kdy se blížily termíny natáčení, co způsobilo, že Warnerům schadly nohy a celý projekt byl pozastaven. Rozhodli se nakonec pro plán B a to byla trilogie o Batmanovi. A první místo
si bohužel bere Batman film s Benem Affleckem v hlavní roli. Mělo se jednat o mělo se navazovat na Ligu spravedlnosti, na Justice League, na tu potitulkovou scénu, kde Lex právě mluví s Deathstrokem a Lex řekne Deathstrokeovi, jak se Batman jmenuje, a od toho se měl odvíjet právě ten Batman film. Měly tam být akční sekvence ve stylu Batman Arkham Origins a ve filmu se měla objevit i Batgirl. Film se měl z velké části odehrávat v Arkham Asylum, kde by Batman potkával svoje nepřátele a měl se tam objevit i Joker v podání Jareda Leta. A proč film teda nevznikl? Affleck kvůli osobním problémům odešel z režijního postu, dále pak odešel i celkově z roli Batmana a napomohli tomu i celkové přijetí Justice League z roku 2017 od Joshe Whedona. Dále pak i scénář byl několikrát přepsán a Matt Reeves si našel novýho Batmana, kterýho stvární Robert Pattinson. A film je nezávislý na DCU a nenavazuje na žádný z předešlých projektů. Ovšem stále všichni věří tomu, že Affleck aspoň dostane svoji minisérii na HBO, která by se zabývala tím tématem, na který měl být ten film. Tak jo, tohle bylo 10 Batman filmů, které se skoro staly. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet, komentovat, prostě všechno. A já se na vás těším u dalšího videjka. Tak zatím čus.